Ahoj, tady je Xertáta, takže Brundajs, nebo spíš Brundajs, takže Xertáta. A dneska bych vám představil bitvičku z T69. Po T71 jsem byl docela rád, že už jsem si vyexpil T69. Byla to přeci jenom trošičku změna a ten tank vůbec není špatný. A byla to úplně má první bitva s T69. Takže já byl docela natěšený za prvý, za druhý jsem nevěděl, co od toho čekat, protože zkušenost jsem s tím tankem neměl. A také, ne že bych nebyl přítel zásobníkových tanků, ale zase, že bych v nich byl nějaký extrakovaný, tak to taky nejsem. Ale na druhou stranu, T71 občas se mi tam taky něco povedlo, takže v celku jsem byl plný očekávání, protože to byla první bitva, takže na topu v osmičkovém matchmakingu. Pojďme na to, jenom si zkuste všimnout toho CDCčka a řekněme si rovnou, pokud by se vám náhodou tahle bitva líbila, chtěli byste ještě jednu relativně velmi podobnou, tak dejte potom do komentářů. Já jsem se s tím CDCčkem potkal za dalších 5 bitev, takže v 6. bitvě znova a opět to dopadlo docela pěkně. My jsme tady na Vinicích, to není špatná mapa, takže já jsem se rozjel na mid, jestli náhodou někde něco uvidím nebo spotnu, CDCčko už něco spotlo. Já jsem měl začátku opatrně, tady zahřívám ruce a dělo, takže samozřejmě první klip, místo abych ho proměnil, tak ho hezky provařím do vzduchu. A tady už jsem se trošičku trefil. A zatím to hraju opatrně, stejně musím nabíjet a koukám, kam bych se tak mohl posunout a být trošičku užitečný. Tady úplně na začátku bitvy jsem, dokonce bych řekl, že jsem byl dost neužitečný. Tady koukám na to VKčko, taky mě čeká na expení, tak jsem zvědavý, jaký to bude. Takže tam jsem jenom, tady jsem se chtěl vyhnout sudu, flák, už jsem si to dal do sudu, ztratil jsem všechnu průraznost a koukám, co dál, mám jeden náboj, asi bych si měl přebít, ale myslel jsem, že ho ještě někde utratím. A zatím tu stojím jak osel a pohybuju se dopředu, dozadu a koukám a nikde nic. Tak tady aspoň jsem se zbavil toho, ne, nezbavil jsem se toho náboje, ale už jsem se rozhodl aspoň, že si přebiju. A to naše CDCčko je tady dole v řece, není tam úplně v dobrým postavení. Já zatím jsem tady skovaný, tady mi utekla bohužel střela na tu T95E2. Ale já se s ním tankem ještě potkám. A řekl jsem si věď, protože už konečně musíš být trošku užitečný, takže tady jsem si dal ránu doleva, tu druhou jsem probendil, to jsem dingnul, ale tady ještě jednu jsem si dal, zabil jsem léva. A v tom je jakoby ta síla toho zásobníku, protože zkrátka máte možnost ty tanky takhle vypínat. Ta T29 tady vypadá dost neboze proti tomu osmičkovému metku, ale pokud jsme na něj dva a já do něj vysypu celý ten zásobník, tak nakonec jsme ten tank vypnuli, i když ta T29 tady potom hrdině zůstala. Tam úplně vpravo bylo nepřátelský CDCčko, to jsem tam nechal osudu a věřil jsem, že ty dva ho tam srovnají, což srovnali právě teď. Tady mi utekla střela o chlup, škoda, ale já jsem se teďko vydal na to RHM a dorazil jsem ho a on do té doby po zbytek bitvy mě nadával do hackerů, do cheaterů, já nevím co všechno a to byly ještě ty slušnější výrazy. A už mě chtěl zabanovat za hack. A já jsem si tady musel přebít, koukám, že tady je ten tygr, ten se po mně nekouká, myslím si, že o mě ani moc neví. Takže jsem si tady na něj vyjel, dostal ránu a síla toho zásobníku je i v tom, že když se potřebujete skovat, tak můžete střílet na jinou stranu a to v podstatě velmi rychle. Tamhle jsem pomohl těm našim tankům s tou IS-3-kou. A i když tam ten tank jakoby teď umře, tak já ho potom budu moct dorazit.
Takže tady jsem si jednu vystřelil do té IS-3 a srovnal jsem stav na 5-5. A mám ještě dva náboje, tady jsem se lekl asi sám sebe a tady druhou ráno už jsem byl trošku opatrnější. Ten tygr se mě bál, on asi nevěděl, že mi už žádná rána nezbývá, tak nechtěl dostat. Já jsem si řekl, že tam pomůžu radši tomu našemu druhému tanku a opět tady se ukáže ta síla toho zásobníku, když si udržíte hápka a máte potom nabito, tak můžete vypínat zkrátka tanky. Takže já jsem si tady dojel pro to VKčko, tady jsem mu dal ránu, tady jsem mu dal druhou, vypnul jsem ho a myslím si, že tady mi je nepřátelský rhm zase počastuje nějakým banem a čekám nějakým reportem a čekám, až se mi to dobije a zbývá nám už jeden poslední tank. Tadyhle jsem si vystřelil, to byl pěkný rol. Přes kolečko, tady byla moje chyba, tady ta další měla být taky přes kolečko, ale v celku už jsem si byl jistý, že to vyhrajem, protože už jsme na něj byli dva, já měl ještě dost HPček, já těch ran ještě mohl schytat poměrně dost, tady mi úplně zbytečně zčervenal ten tank, mohl ten výsledek být ještě o chlup lepší. Takže bitva skončila k mé spokojenosti. Hned první bitva, 3500, jedno M-ko. Tady koukám válečník, velká ráže, Redley Waters, takže 5 kilů, takže paráda. Jako na první bitvičku s té 69 jsem si to užil. Samozřejmě jsem si myslel, že už takhle bude každá bitva. Tak jsem si počkal až do té doby, než mě na 9. týru naučili, že ne každá bitva bude za M-ko. A pojďme se ještě podívat na výsledky. Nastřelil jsem si asi nejvíc. IS-6 tady ještě docela zabojovala. Ta IS-3, nevím, co on tam dělal. No nějak se tam posunoval a shodou okolností zůstal naživu. A jinak už to v celku nebylo moc zajímavý. To CDCčko tady mělo pěkných 464. Potom, když jsme se potkali znova, tak ten jeho výsledek byl dost podobný. On potom se mnou chtěl jezdit v četě, že furt vyhrává, mám MK. Jo, ale chudák nevěděl, že ona každou bitvu není posvícení. V celku jsem si zastřílel, i když ty statistiky té střelby nejsou úplně něco, co by bylo oslnivýho. Na druhou stranu, jak první bitva, jak jsem si to potřeboval trošku ozkoušet. A pokud se vám bitva líbila, dejte like a když tak dejte do komentářů, kdybyste náhodou chtěli ještě jednu takovouhle podobnou bitvu s T69 na Kastýlii. Díky, mějte se a ať to střílí.